Milá ženo, těšila ses na Vánoce, ale nějak tě stresují? Nic se neděje, pojďme si to vyťukat. Moje jméno je Sandra Vojvode a poprosím tě, ťukej se mnou a opakuj po mně. I přesto, že jsem se na Vánoce moc těšila, ale teď mě ta příprava nějak moc vystresovala. Mám se ráda. A přijímám se. I přesto, že mě Vánoce a období adventu místo radosti trošku vystresovali, mám se ráda a přijímám se. I přesto, že mám ráda adventní čas a užívám si Vánoce, ale někdy mě to stresuje. Mám se ráda a přijímám se. Vánoce, Vánoce přicházejí a mě nervy odcházejí. Jsem ve stresu, nevím, co dřív. Nemám napečeno, nebo nemám dost napečeno. Nemám naklizeno, nemám navařeno. Dárky jsou ještě v obchodě, nemám je koupené ani zabalené. I přesto všechno se mám ráda a přijímám se. Vánoce nemusí být o perfektně naklizeném domečku, vonavém stromečku, zabalených dárcích, ale můžou být o pohodě a klidu. Můžu si dovolit strávit krásný čas s blízkými lidmi, se kterými je mi dobře. Můžu si to udělat jednoduché. Místo 20 typů cukroví napeču 3 nejoblíbenější. Místo 20 dárků dostane každý jeden, ale opravdu od srdce. Mnozí lidé si dárky nejraději vybírají sami. A i to je v pořádku. Dovoluji si zjednodušit advent a Vánoce. Užít si je naplno, s radostí, láskou, lehkostí a lidmi, které mám ráda. Dovoluji si užít si adventní čas, Vánoce, s radostí, lehkostí a pohodou. Hluboký nádech, výdech. Navnímej si, jak se cítíš, jestli se trošku sklidnila a zvaž si, co je pro tebe opravdu na adventu a na Vánocích to nejdůležitější a je spousta věcí, které se dají vynechat nebo zjednodušit. Budu ráda, když mi zanecháš komentář, jak na tebe ťukání působilo, pokud máš téma, na které bys chtěla ťukat, napiš. A zároveň tě poprosím, dej videu odebírat a like a já se budu těšit v dalším videu. Měj se krásně a ahoj!